Takže čau, já jsem Váša, já vás vítám u nového videa, konkrétně Storytimeu a dneska si povíme, jak jsem přišel k půlrazové epilepsii a dáme si k tomu nějakou poučku, jak se nechovat. Jednoduše, v aktuální dobu je to tak zhruba 2 roky zpátky a malý Váša, prostě takový jako pinďa, no, když tu dobu už to nebyl pinďa, dobře, 14letý Váša, tak jezdil na tábory. Každý léto jezdil na jeden stejný tábor, nebudu ho tady jmenovat, ale ti, co ví, tak ví. Jezdil jsem na tématiku škola čar a kouzel, a.k.a. prostě low-key Harry Potter. A na tomto táboře se mi stal nejeden úraz. A jeden z nich byla právě ta poúrazová epilepsie, teda dost pravděpodobně. Ten tábor byl fakt hrozně super, kdo by chtěl, napíšu do DMs, jednoznačně doporučuji, protože je tam fakt sranda, je to bohatý areál úplně na všechno. Ale my se jdeme přemístit k tomu Storytimeu. Byl den jako každý jiný. My jsme měli nástup ráno na snídani, nasnídali jsme se, pak jsme měli chvilku pauzu, aby jsme se jako nachystali, tak jsme se nachystali, bylo nám řešeno, že si máme vzít sportovní obuv a nějaké sportovní oblečení. Takže z toho jako vyplývalo, že v podstatě bude nějaká sportovní aktivita. Když jsme se sešli v daný čas na nástupu, tak vedoucí nikde. Byla tam jenom jedna vedoucí, která vlastně ani nebyla taková vedoucí, to byla spíš taková jako naše fotografka osobní. Jakmile jsme se všichni spočítali a následně potom jsme se dozvěděli teda jako kam vůbec jdeme, tak jsme se vydali na cestu. Samozřejmě toto toto místo se nacházelo v areálu, takže jsme nešli ani tak daleko, šli jsme tak, jdeme tomu 3 minutky prostě, šli jsme prostě na kraj areálu, kde stálo naše fanfrpálové hřiště. Pro ty, co neví, co je fanfrpál, nebo respektive viděli Harryho Pottera, ale nedokážou si to představit v realitě, tak je to sport, který se hraje 6-6, s tím, že jsou tam 3 role. Nebo my jsme to tak hráli teda. Jedna role je útočník, další je obránce a třetí je chytač. Každá tato role tady má určitou svoji funkci. Útočníci mají všech 6 útočníků na poli má dohromady 1 balón a 3 branky. To jsou jejich území. Snaží se ten jeden míč dostat do těch branek a tím jejich úkol v podstatě končí. Obránci ti mají dohromady na hřišti všichni 3 balóny a ti hrajou takovou jakože vybíjenou prostě. Oni si vezmou ten míč a my jsme jim říkali úplně stejně, jako se jim říká v Harry Potterovi, takže oni měli potlouk a většinou byla taktika, že stáli u brány a hlídali, než někdo nabíhá, aby ho mohli vybít jednoduše, aby prostě jsme nedostali body. To byl celý jejich účel. 3. pozice byl chytač. Chytač rozhodoval celou hru. Hledal celou dobu po zemi v trávě nějaký zlatý předmět, byla to zlatonka, byl to zlatý kamínek, prostě něco, co se mělo hledat. A jakmile našel tento objekt, tak jeho tým herně dostal 50 bodů a ukončoval zápas. Takže když byl prostě vyrovnaný stav a můj tým by třeba vzal tu zlatonku, nebo co to bylo zrovna v ten moment, tak jsme dostali plus 50 bodů a zápas skončil, takže my jsme vyhráli o 50 bodů nad váma. Abych se vrátil teda k tomu, co se dělo. Když jsme přicházeli na hrací plochu, stáli tam vedoucí s dýmovnicemi. Začala tam hrát hudba a nám došlo, že hrajeme All Star. All Star je fanfrpál, akorát to bylo děti proti vedoucím. A jelikož jsme hráli prostě děti proti vedoucím, tak já jsem samozřejmě nesměl chybět na své pozici útočníka a šel jsem hrát. A šel jsem hnedka do základu. Chvilku jsme hráli a potom najednou prostě přišla taková debilní chvilka, kdy vedoucí měli míč a jeden z nich šel prostě jako do útoku. Já jakožto útočník jsem okamžitě šel jakoby naproti němu, že zkusím alespoň sebrat balón. Pokoušeli jsme se o to 2 a jak jsem jako stál vedle něj a snažil jsem se sebrat ten balón, tak přiskočil druhý vedoucí, který mě asi drkl dozad, nebo prostě dostal jsem nějaký kontakt. A najednou, já jsem to nečekal
a začal jsem padat na zem. A o někoho jsem si dal, jakoby, při tom, jak jsem padal na zem, tak jsem si o někoho dal loktem nebo ramenem do brady a jak jsem dopadl, tak jsem si dal čelo o zem. Na chvilku jsem si šel vystřídat, ale potom jsem viděl, že náš tým prohrává a jelikož já jsem taková ta povaha, která prostě udělá všechno pro to, aby náš tým vyhrál, tak jsem neváhal a nastoupil jsem zpátky na hřiště. Když jsem nastoupil zpátky na hřiště, byla situace taková, že jsme prohrávali asi o 40 bodů. Tak jsme si tak jako prohazovali útoky, občas dali body vedoucí, občas jsme dali body my. A takhle to pokračovalo, já jsem si dal dohromady v tuto chvilku 4 body, jakože 4 branky. Jenomže u některých těch, po několika těch brankách, tuším po 2 nebo po 3, tak jsem začal na sobě cítit, že se mi nějako jako divně motá hlava a že prostě, že se necítím úplně dobře, ale nakopl mě zase zpátky adrenalin v moment, co jsem dostal míč do ruky. V ten moment, co jsem dostal míč do ruky, podíval jsem se dopředu a viděl jsem, že mám úplně volnou cestu na ty obruče. Na nic jsem nečekal a naplno jsem se rozběhnul. Jenomže jsem nepočítal s tím, že když chvilku předtím pršelo a ta tráva je jako čerstvě posečená, takže byla, dejme tomu třeba jakože takhle krátká, tak že mi to bude klouzat. A ještě já, inteligentní osoba, jsem měl na sobě boty, které měly podrážku bez jakýhokoliv vzorku, takže byly jakože úplně flat. Rozběhl jsem se teda do plné rychlosti. Běžel jsem přes to hřiště s míčem v ruce, viděl jsem, že mě nikdo nejde nějako bránit a tak dále. V moment, co jsem dobíhal k té obruči, tak jsem vyskočil naplno, že to tam prostě, že jo, představme si, že tady je prostě obruč a já jsem byl takhle rozběhlej a takhle jsem držel míč a řekl jsem si, že to tam prostě jako takhle zasadím do té obruče přímo. To byla ta největší chyba, která mě stála potom jako asi všechno. Jelikož mi už předtím nebylo nějako extra dobře, tak se stalo tohleto. Já jsem vyskočil a v té plné rychlosti jsem nabral plnou vejšku, zasazoval jsem ten míč do té obruče a v ten moment jsem měl černo před očima. Nevěděl jsem, co se mnou děje. Vím, že ti lidi, co tam byli se mnou, tak říkali, že jsem se prostě za letu vypnul a že jsem letěl rovnou z té vejšky, z té rychlosti šipkou jakoby na zem. Pro moje neštěstí, tak na tom místě, tam je takový jako malý potůček, hnedka zatím jsou kopřivy a hnedka zatím jsou jakoby ty šutry. Nebo jakože je tam prostě kamení. A ne jakože to je prostě štěrk, nebo jako je to štěrk, ale takový prostě trošku větší. A já jsem dopadl hlavou přímo do toho kamení. Nějakou chvilku jsem tam ležel a potom ke mně přišel rozhodčí, přišli ke mně vedoucí, já jsem se probral a řekli si, že mě odvedou na střídačku, že si tam sednu a že to bude dobrý. No, ono to dobrý nebylo. Přišel za mnou teda ten rozhodčí, vzal mě jakoby, pomohl mi vstát, vzal mě jakoby takhle pod ramenem a chtěl mě odvést na střídačku. Jenomže v moment, co mě chytil pod ramenem a já jsem udělal jeden krok, tak jsem instantně šel zase znovu k zemi a nevěděl jsem, co se děje. A nikdo okolo mě taky netušil, co se děje. Naštěstí mě chytla druhá vedoucí, která tam byla a že prostě pomůže mě odvést na tu střídačku. Zase chytla mě pod ramenem, udělal jsem jeden krok a šel jsem k zemi znova. Poté jsem se opět na chviličku probral v moment, co mě pod ramenama vedli na zdravku. Zdravka, prostě ke zdravotníkovi, chápem se. Ovšem, jak už to bylo u předchozích pokusů, sekl jsem sebou znova. Pak jsem se probral opět a nalízal jsem vedoucímu na záda a ten vedoucí mě potom teda k tomu zdravotníkovi finally jako odnesl na svých zádech. Zhruba tak po 10, 15, možná 20 minutách jsem přišel úplně k sobě a vedoucí si mě odvedl zpátky na to hřiště. Když jsme tam tak jako šli, tak já jsem jako tak trošku doufal, že si tam akorát prostě přisednu a že budu fandit a že to bude celé tak jako trošku v klídku, protože
přece jenom už v tu dobu jsem byl takovej, jakože já jsem jako hodně extrovertní člověk a i když to na mě teďka kolikrát třeba už nikdo nevidí, ahoj moje třído, zdravím vás všechny, kdo to sledujete, tak ačkoliv to na mě už není tolik znát, tak jsem velký extrovert. Ale čeho je moc, toho je příliš. No a tak jsem se jako chtěl prostě jako vzdechnout, že prostě jednoduše mě vedoucí jako na mě ani neupozorní, že si tam prostě půjdu sednout a bude to v klidu. Opak byl pravdou. Když jsme přicházeli k tomu místu, já už jsem se pomalu jako od něj odtrhával a můj vedoucí zandal tu hlášku a celkem jí zařval. Prostě přicházel a jak přicházel, tak zařval takhle s rukama nad hlavou, že on žije. V tenhle moment se okolo mě nasypala minimálně půlka tábora. A já se jim nedivím, protože věřím tomu, že to byl fakt strašidelný pohled v ten moment. A věřím tomu, že o mě prostě měli strach a tak dále. A jako samozřejmě jako děkuju za to, protože jako zvedlo mi to náladu, nakoplo mě to a jsem rád, že prostě jsem viděl, že mě tam ty děcka prostě, že ti lidi, co tam jsou se mnou, tak mě berou takovýho, jaký jsem, že jsem tam měl prostě, že jsem viděl najednou, že mám okolo sebe hrozně moc fajn lidí, kteří se o mě zajímají, kteří prostě o mě mají starosti a tak dále. Potom jsem si chvilku sedl a zjistil jsem, že jsem si nechal na chatce tričko. Já jsem hrál bez trička v kraťasech a prostě v termoelastákách. Tak jsem se zvedl s tím, že půjdu na pokoj si pro to tričko a že si jako tam zase půjdu zpátky sednout. Po cestě, co jsem si šel pro to tričko, tak jsem potkal vedoucího, který byl asi tam jako můj nejlepší kamarád. Fakt jako jsme si s tím vedoucím sedli strašně moc. A já jsem se upřímně omylem ani nevšiml, že on jako není v tom dabu jako tam a on mě jako hledal na té zdravce, teď mě hledal jakoby na pokoji a teda. A šel přímo proti mně a přede mnou šlo ještě pár lidí, jakože prostě mi půjdou jako pomoct, abych se někde neskácel znova. A on je všechny úplně jako prokličkoval a okamžitě šel ke mně a řekl, že pojď sem ty magore a obejmul mě. A v ten moment já jsem úplně jako nezvládl své emoce a ono to bylo totiž jako tak hrozně roztomilý, že nebo tak roztomilý, tak hezký, že prostě to nešlo. Jako vidět takovouhle, že o mě má někdo takovouhle starost, bylo pro mě jakože absolutní wow. No, ale jako potom skončil tábor, ještě jako co se dělo mezi tím, tak kdo tam byl, ten ví samozřejmě, to asi tady úplně říkat jako nechci. A potom, co jsem přijel, tak jsem měl jako ještě nějaký jako problémy a naši mě přihlásili jakoby k neurologovi. A ten neurolog mě poslal si na týden lehnout do nemocnice s tím, že se zjistí, co mi je. Ležel jsem tam týden, nebo necelý týden a zjistilo se, že mám poúrazovou epilepsii. A tímhle s tím bych vám chtěl hrozně říct, že když vidíte, nebo když na sebe cítíte, že nezvládnete nějaký výkon, nebo že nezvládnete nějakou věc kvůli čemukoliv, nemusí to být nutně úraz, ale třeba, nevím, mentální problém nebo něco takového. Když vidíte, že nějakou věc prostě nezvládnete kvůli tomu, že máte nějakou vadu nebo nějaký úraz nebo něco takového, tak do toho nelezte, protože se to může ještě zhoršit. Já jsem toho krásným příkladem. A já doufám, že jsem tě dneska dostatečně poučil a že si na sebe budeš dávat bacha a že se ti dnešní storytime líbil, takže házej like, házej follow na Instagram, který budete mít v popisku, anebo vám tady vyjede okýnko. A vidíme se příště. Sdílej tohle video, vidíme se příště. Ahoj.